že zahrajete si lidi tady a Bon Beach a Ak jo. dneska jsem si pro vás přichystali, ku podivu na můj hlavní kanál, nové video. No, a je to z miliardáře, nebo jak se to jmenuje, milionář. Chcete být milionář, teda vlastně, Ano. sere. Možná si divíte, že tady je trošku jiný hry než normálně. Tak tatíž se k tomu byl přinucen a prej ten Epic nemá zhrnutí, což je pravda, tak jsme se rozhodli, tohle i z mý vůle, natočit milionáře. Protože taky chci mít trošku views a chci mi předehrát. Jo, se to nedozvládnu a můžeme to zkusit. Protože poslední dobou mu to nějak nepřibývalo a mě to přibývalo víc, tak říká, že chce taky prejít nějak. Já jsem chtěl zkusit něco, co natáčí kolega tady. No, jsem to dlouho nenatočil. Jednou se to asi natočil, ale nevím, jestli to tam mám ještě nakrát. Když jak budu asi stejně dát do komunity, jestli chcete Epic nebo to hvál a uvidíme. No a budeme na to dva, takže dva chytrý desky. Že jo. No to má do prdele nějaký reklamy. Takže jestli chcete, tak můžeme Tak já chtěl... takhle hrát pořád. První, jenom abych vysvětlil pravidla, máte tu 15 otázek, 4 napovědy. Znamená, že jednou můžete hrát ještě jednou pomoc publika, hlasování nejrychleji, přijďte na datofonu, teď vám řekne, co je správná odpověď, no a 50 na 50. Tady první otázku máme za 500 a jich tam 15 a musíte vybrat jednu z těch variant. Jaká automobilka nedávno zbankrotovala? Tak absolutně nevím. Škoda, To ne. ta. Já bych, dejme tomu tu dole, nejsem si jistý. Dobra, chceš nápovědu? Asi jo. To tady si taky jsi jistý. Tak co, publikum? Pomoc... Dáme tu nejméně užitečnou. Takže co myslíš, 50 na 50? Asi tu publiku třeba zkusíme. Tak jo. Aha, tak dečko. Můžeš věřit? Jo. A šoupli jsme se o trošku. Jak přišli Macha Šebesová k utržení sluchátku? Tak to bych nám koupil ho na... Koupili ho, našli ho. Cčko. Dal jim ho pán. Ustříli ho. Dal jim ho pán? Ano. Přece. Co si pamatuju, tak mu dal ten svatý pán, který ano. Pomohl s brýlama. Přesně tak, Cčko. Jaký přístroj měří teplotu? To je jaký teploměr. Celsius, teploměr, amper, metr, barometr. Teploměr. Tak samozřejmě, že teploměr. Zatím jednoduché otázky, kromě té první. Kolik je 11 x 21? 231, 211, 221, 201. Takže, co bys řekl? Nejsem si jako matematik jistý, ale řekl bych asi ti... Počkej. 211. Já bych si jedal 211, to by ne. To by bylo, kdyby to bylo 10x. Takové jedno víc bych zkusil. Takže já si další jedná, což je... Nechceš na pojedu? Jo. Minus 2, no. Aha. Tak jsi nahoře teda. Jsi si jistý, jo? Asi jo. Ano, správně, Bonbiči. Tak, poslední a je to záchytný bod. Pak už jsou ty těžké otázky. Hra šachu vznikla v Japonsku, Dánsku, Číně, Číně. To není nehrdivá, to znamená, že to není asi v Dánsku. Co jsi s tím? Nebo ne, Čína, Čína. Co jsi s tím? Já. Co jsi s tím? Co bych neřekla. Tak to zkusím ještě jednou. Jo. No to je zrovna to poslední, na kterou bych to řekl. Ale no, jestli to Čína nebo Dánsko. Takže lidi jsem zpátky, na jsem se přitrpět reklamu. Ano, a doma máme
Takže lidi, zkusíme to ještě jednou a naposledy, a pokud to nevíde, tak vezmeme li si do ruky a kalkulačku, pak z nejnižší pravděpodobnosti budeme chtít počítat, uklízet, vařit, řídit a to druhé. Ano, jasně. Já jsem nebyl, jestli to chytá, máš to taková dosti jednu kalkulačku. Guillotine, vynalezl a sestrojil. A teď je to bylo dost jasný, takže... Jak zapíše Američan časový údaj 4 hodiny odpoledne. Doufám, že se dostaneme aspoň k tomu prvnímu dachtímu dobrému. Jaký bude vždy výsledek, vynásobíme dvě lichá čísla. Záporní lichý sud od lichý je. Asi já ale nemusím, já. Nebo lichý, co je žádná to dělá. Já mám lichý lichý. To je první základný, ta počka. No. Jak se nazývá odumírání tkání? Gangrena, infarkt, rakovina, anemie. Ani k záchytnému prvnímu vodu jsme nedostali. Pokud se vám toto video líbilo, mám to ukončovat, že? Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud se vám toto video nelíbilo, dejte like a odběr. Ano, vyhráli jsme nulu, takže to se vyplatí. Ano. A čus. Čus.